Zdravíčky, dobří lidé, je zpátky tady Biohazard Joker CZ u GTA 4. Dneska je 15.10.022 v noci a je jako obligátně, že jo, a já si to tu šmštrádu zase s Planiny Kobelikem, já mu už budu muset opravdu vyměnit tu mikinu, vidíte, jak ji furt ukazuje, jako tady má to ukazování, o prokřupej si prsty, já chvilku s ním nic nedělám a on už dělá nějakou idle animaci, jako, what the hell tohleto, ano, ty zase zavzadu pro nějakýho švába, to je typický, radši jdu tady z toho bejváku pryč, nebo mi jebne. Dobří lidé, jenom takhle dopředu varuju, že tento part se nebude nic dělat, žádná mise, takže se podívejte, pokud budete chtít, tak se podívejte na příští part, o co budeme zase pokračovat dál v misích, ale dneska jsem slíbil, že tenhle part věnuju těm dvou vagabundům, co mi volali, a já jsem je nevzal na žádnou party, na žádný bowling cousin, žádný šipky cousin, ani žádná show, takže dneska to vynahradím panu Romanovi a panu... Malýmu Jakubovi, to se těšíme na zase, jak na mě bude mluvit. Kua, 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 že jo? Pan Kačer, už k vám letí z dálky, letí Kačer. Envy jsem tu s Romanem, dostali se sem brzy, brácho, tomu ver, brácho, to za to tě uznávám, potřebujeme tři nebezpečné hajzly, zasraté hajzly, jako si ty. Aby to táhli, no jo, jasně, doopravdy. Radši ne, hele, radši ne. Já si teď jdu tamhle do taxána, počkej, on mi ale ujede, zmrt. Dobrý, no. Tak já si tady... Počkej, ne, neujel mi, je to v zkušenosti hodný a on nikoho neveze. No, tak jsem na něj mohl i hailnout, no ale who cares. Jedeme k Brucemu a tam ho vlastně rovnou vyzvedneme, že jo. Kua, kua. Takže, počkej, já jsem chtěl jít pro Romana a pro Little Jacoba, tak lol, jolo, já si dám rande s Brucem. Nevadí, tak zkusíme, když už jsme tady, tak zkusíme vyzvat na rande Bruceho, jestli to půjde. Kontakty, jo, Brucey. Jak to, že nemůžeme ještě volat? My. What? My ještě nemůžeme jako volat na to? Oh, damn. Možná my ještě nemůžeme zavolat jako, aby jsme se s nima dali spicha nebo tak. Faustin, my máme furt číslo na Faustina, můžeme smazat, ne, lidi mrtvej. To je dobrý, jak si prostě změnili ten záznamník, ne? Jakože je mrtvej, ne? To je hodně hustý a teď už tam asi nebude, ne? Jo, je tam furt, no to je jedno. No, nejde jako nějak, jako vy to? To je jedno. Ale to je divný, Little Jacoba můžeme pozývat na ty šipky, no tak toho pozvem, no ale jak to, že nemůžeme ještě, no a Romana teď taky? A Brucey ho ne ještě, no tak ne asi, tak Brucey ještě není úplně kámoš, jak tak vidíme. No jo, no tak promiň, tak já jsem chtěl někoho úplně jinýho, takže jdeme na šipky s tímhletím, s Little Jacobem. Kua, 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 bua, bua. Hele, tamhle nám zase jde odvoz. Super, no jenom hodinu budeš čekat, ty jsi opravdový gentleman. Dávám ti hodinu na to dostat se sem přes celé město. Hodina v našem Liberty City trvá asi tak 50 vteřin. Ty vole, jdi do vole prdele, proč by to... No, no dobrý, zase mě tu každý se odprásknu, hele, no a zrovna kolem jede Daxano, nenaštve to. Vy dostanete jednu hvězdu, jede kolem Daxana, vy si ho nemůžete vzít, protože máte za zadkem policii. Naštěstí Little Jacob je docela blízko, no docela, to je relativní pojem, že jo, zase. Já se takhle ztratím policii tady a vůbec nebudu vědět, kde jsme, jo, hele. Podívejte se na ten triček, co udělám, jak jedu zadníma vrátkama. Ještě, že nám to tu říká, kde jsou... A ne, ne, už jedu zase proti mně, tamhle, ne. A ty, fuck you, Hunger Games, ty ve, proč, jako, prečo, prečo, jako, viděli tyhle ty. Co, kdo mi zase napsal, co zprávu, chladný hajzel, jako ty by měl dělat nějakou práci pro domobranu kvůli penězům, poldové, no jasně. Poldové na tebe nemají, ani mi nebudou, jasně, to mi teď oznámil, myslím, Brucey, ne, nebo kdo mi poslal tu zprávu, jo, že můžeme dělat ty policejní mise. A ty bychom mohli taky jako dodělat nějakého takovéhohle partíku, jako my, jen tak mimo, že jo, když nebudeme dělat žádný part, kde budeme dělat mise, tak můžeme dělat nějaký ty práce pro tu policejní služebnu. Dobrý den, paní, jak se sklouzla pěkně, jsem ji ještě takhle popoves, má sklouzavku zadarmo.
what the hell, co to sakra bylo, kde mi odletěla kapota jen tak halabala z ničeho nic. Co mi zase volá Dimitri, co zase provokuje? Zmrt jeden, double crosserskej. Je, to zase volá tohleto. Tak, bua. Jo, to je dobrý, jak jsem mu rovnou zavěsil, ne? Já myslím, že s ním budu kecat ještě dál, s tím Dimitrim. No, tak to už jsem mohl dokecat, no, ten by ještě chvilku počkal. Ale ne, je správný, že jsme si udělali čas na Dimitri, teda na malýho Jakuba, který je opravdu kámoš, i když mu vůbec nerozumím. A zavěsili jsme prostě tomu zmrdovi, co nás podrazil. Good volba. Sakra, to jsem asi neměl tudy jet, co? Já to beru prostě úplně tou největší zkratkou a určitě jdu úplně, tyhle, kam to jedu? Tak to mi teď držte kouličky, dobří lidé, protože tam než dojedu, to budou 2 dny. Takový je život v Liberty City. Si musím dát trošku víc do uší přikotlit. No, už je to lepší. Blbý je, že tady není jako v Mafii nastavení jako extra zvuku, střelby, aut, jo, a hudby. Tady je to prostě hudba, kterou jsem musel zase trošku stlumit, aby mi to neházelo pro jistotu copyrighty, tak je tu buď hudba, a nebo ostatní zvuky, no, takže já vám třeba nemůžu dát ty rozhovory hlasitěji, to prostě musíte přetrpět s ostatníma zvukama. Ty vole, kde to až je? Tak schválně, jak se odsud dostaneš, Little Jacoby, jo, až takhle, tam tady zaparkingnu, jo, pěkně. Polezeš asi přes sedadlo řidiče, že jo? No jasný. Nebo odřídíš pryč, už seš na mě pěkně namíchlej, co? A šipky mě hodně baví, co tady ten Santusák, vypadni odsuď. No jo, tomu ver, já tě přetlačím, běž zpátky do hospody, dětku. Jak se tu motá, prostě ten neví vůbec, co se děje, ten vůbec neví, hele, jak ho tu potahám. Ach jo. Tak, zahrajeme si trošku šipku. Hodíme si šipku přímo do toho terče. Já vím, jak se to hraje, nemusíte mi to vysvětlovat, tyhle, to je nutný, o to vysvětlování. K čertu s vámi. 29, už hraju 7 minut, to ještě si potom zahraju ještě s Romanem, třeba bowling ještě půjdu, nebo na nějakou show půjdeme. Abych vám udělal taky radost, když jste se o to psali, I ain't even mad, no, tyhle, nejde to fakt nějak skipnout? No, fakt nejde, asi Ečkem jsem to udělal. Tak, teď se budeme snažit hodit 3x20, to je tady, to je 60. Bot. Tak, ještě jednou. Ne, to jsem udělal jednou 20. A 60 do třetice, bot, tak. To je nejlepší, to vám dává nejvíc bodů, ta 3x20, protože o střed je, myslím, 50, jenom a tohle byla 60. Tak, to za chvilku vyhrajem, pravidla jsou takový, že musíte, tamhle se vám odečítají body z 301 a až budete mít finální zásah, tak musíte trefit, myslím, dvojici, jakoby, aby, když vám bude zbývat třeba 4 body, tak musíte hodit 2x2 body, chápete, ne? Tak, sakra, já jsem to přestřel, já už jsem měl 161 a teď jsem trefil, počkej, 3x60, takže 180. Já to vždycky jakhle přestřelím, já si to nehlídám. Tak, takže dáme ještě jednou 60, teď si budeme mít 120. Tak, 120 a teď ho dohodím třeba, já nevím, kolik mi zbývá, 41. Tak dáme jednou 20, teď, jo, takhle jednou 20. Tak 21 bodů mi zbývá. To znamená, že já to můžu rozdělit třeba hodit jedničku a potom 2x10, chápete? Ale musím jako ne jako 2x10 po sobě, ale musím jakoby double 10, jo, takže budu muset hodit, kde je desítka, tady to, tak budu muset hodit tady do toho červeného, takže teď hodím jedničku. A teď hodím double 10. Easy as hell. Tak, zahrajeme se ještě jednou, ne, nemám na tebe náladu ani čas, ale už jsme si užili, už jsem vykompen... Ne, quit, vole, enter, e pro ukončení. Drž hubu, nekaž hru, já tu nejsem ten, co kazí hru. Ty mi voláš vždycky v nějakou nejnevhodnější chvíli, že jo, Little Jacobe. Někdy taky s nima půjdeme zachlastat a budeme se potom úplně motat v tom autě. Já se těším. Dobrý, teď tě zavezu zpátky, jak je to daleko do té tvý izby. Ty vole, to je zase přes, no, tak přes celý město ne, to bych přeháněl samozřejmě, ale je to zase daleko, no, tak sám by se tu trošku šiknul. Potom, až budem na cvrlikany, až s nima budem chodit do hospod, tak to bude teprve. Ty vole, jak si ho hodil policajt ten triček. Ale já jsem ho zkušeně přeletěl, ne, ale policajt jako opravdu padnul k zemi, jak při přestřelce. Jak na divokým západě. Chválím.
Tak. Teď ho jenom zavezu domů, dáme si ještě teda spícha s Romanem, nevím, už si, bowling jsme si už ukazovali s Michelle, já nevím, jestli bych nešel s Romanem jako na nějakou zábavní show nebo na něco takovýho, jenže tam nic neděláme, že jo, tam je, oni prostě, a tak mohli bychom dát kulec, že jo, jenže ten je dost nadlouho, no to bude mít tenhle ten part, ježišmarja, to bych to musel zrychlovat a, ale to ne, kulečník v GTAčkách já si užívám, jo, ten je v pohodě, kulečník v GTAčkách mě baví, jak v San Andreas, tak v GTA 4. Co tamhle ten za náma brečí, vidíte ho, co se tam drží za báchor. Mu zrovna prask slepák nebo co, jo, ulož to. Tak teď jsme vykompenzovali ten dislike, který nám dal minule, Little Jacob. A teď si ještě zavoláme Romanovi. Kontakty, Roman, dáme si, tu máte pití, jedení, kulečník. Dáme si kulečník, kolik už jsem vyplýtoval, 33, máme ještě, a jo, já to dám. Já jsem myslel, že bychom teď dali tyhle ty dvě aktivitky a potom ještě štípli to jedno auto pro toho, pro Brucieho, víte, ten nepovinný úkol. Uvidím. No vidě, jsem rád, že opravdu spolupracuješ, jinak bych tě musel zabít. Tak a kde to je? Aha, tak to určitě budeme potřebovat taxána na tohleto, protože já jako tam opravdu nejedu pěšky. Nebo sám od sebe tam nejedu. Hele, tak tady taxán vyloženě se tady nabízí. Ani neveze žádnýho pasažéra, že jo? Tak uprav si to zrcátko a pojedem. Vy mu můžete taky dát jako mimo to, mimo tý... Ne, brusím, Roman. Teď se vám tam jako já vždycky přeskočím jízdu enterem, ale objeví se vám tu jako možnosti, co můžete všechno dělat. Támhle, buď můžete vystoupit, nebo enter pro přeskočení za příplatek, nebo mezenk, aby řidič zrychlil. Sledujte, co udělá. Let's get going a začne prostě... To brát tou nejšílenější cestou, úplně nerespektuje předpisy. Mhr, pražský taxikář, like a boss. Teď samozřejmě to jsem si vymyslel a dělám si srandu, jo, protože vím, že je teď ta kauza, co je zase? A jo, klídej, jako tak kecej a já budu si taky kecat svoje, jo. Jak je teď ta kauza s těma Uberama a pražskýma taxikářema, ne, tak prostě jsem teď jenom na to navázal, já jsem ve skutečnosti se v Praze taxikem ještě nevez, takže nemůžu sloužit, jestli opravdu ty taxikáři jsou takový, jak se nastínují všude, ale... I don't know. Co dělá tou rukou, jako tam takhle... Not bad, brácho, not bad. No, vypadni, já to rovně radši přeskočím, protože i když to na to dupnul ten brácha, tak stejně, jo počkej, ale počkej, my stejně tady, protože my stejně půjdeme hned, tady je někde Roman, tak pojď, já ho si rovnou zase stopnu, výborně, to je škoda, že jim tu nemůžete dát povel, aby na vás počkali, jo, a že by vás to třeba něco stálo, a kam vůbec jdeme, je to vůbec daleko, já ani nevím, tak a jedeme na kulec, kde to je, Jo, tak to určitě s tam svezem taxánem, protože na tohle to nemám, jako. A ještě to skipneme, protože máme peněz na rozdávání v téhle hře, takže $33, já myslím, že furt menší částka, než byste zaplatili v Praze. Ty ve, dělej. Ty je schrábneš, já je dodělám, jedeme. To nevím, co teď myslel, ale dobře. Tak, zahrajeme si s Romanem, vypadni ty mladíče. Se schází nějaký feťáci tady. Tak, tady naštelujeme si kuly. Jak se to hraje, já už to nepamatuju. Jo, teď musím tak se to naštelovat, takhle mezerníkem je projemnější to a tak a už to mám a teď jsem nachystaný, zpátky je to, jo, jasně a musím drcnout a pink, tak a ještě nemám žádný, protože žádná nespadla. Jak říkám, dámy a páni, tohle bude nudnější pár, kde si dáme jenom takhle partičku kulecu, zašli jsme na šipky, že jo, ha, si levej jak turecká šavle. Tak, takže já budu mít, co to je půlená nebo celá, já to ani nevidím. No tak teď jsme nějakou dostali, já nevím jakou, a teď mi to ještě spadne do díry, ne, ta bílá. I ti kujone, co to je za zaplivaný podnik, vidíte to plátno na tom stole, to je úplně, jak se na tomhle dá hrát, to se na tom se vůbec nedá hrát. Yes, další, takže mám asi půlený, no, když mi to nasměrovalo na půlenou. Jasný, pokračám, tak to by mohl... Dám já to, nebo jo? Tyvo, co jsem teď udělal? To byl nějaký úplně magic trick.
Co prostě jsem do toho pinknul a ono se úplně jiná koule se rozskočila. A možná potom ještě opravdu uštípneme to auto pro toho Bruceyho. Sice jako už mám na kahánku a měl bych ten part spíš ukončit, ale když už jsem to takhle rozjel fešně. Teď vůbec nevím, co jsem rozstřelil, jsem tam dostal jednu jeho kouli a nevadí. Jednu svoji taky, takže za mě dobrý, akorát, že už nehraju. Tak, kolik má ještě volno? 1, 2, no tak teď už jenom 1, 2, 3, 4, 5. 5 koulí a já mám 1, 2. Tyve. No, tam má 4 koule. Na jeden zásah tam dostaň všechny, že jo? To se mi taky stalo, že jsem jednou začal hrát kulečník San Andreas. Ne, ve 40 v San Andreas. A on tam ten, jako protivník, tam naštouchal všechny na jeden zátah. A já jsem si ani neškrt. Stovka prostě jsem tam, halabala. Tyve, on to fakt dohraje snad, no to mi neříkej, to si ze mě nedělej prdel. You serious, brácho, to ne. to mi nedělej. Máš ještě furt tu hnědou a potom musíš ještě černou. Hoď tam tu černou teď. Já už myslím, že tam hodí tu černou, to by to pro něj skončilo opravdu nevlídně. No to si děláš prdel, tak on tam dostrkal všechny koule a mě zbývají asi 4, ne, nebo kolik. No to je paráda, no to se to ovšem vymakal. Jo, teď se mu to ještě nastavilo, aby to už to dohrál, ne? No to ne, tohle, to dobří lidé, jako takovou smůlu mám snad jenom já. No to snad ne, tohle to, ale to ne. Už s ním nikdy nepůjdu hrát kulečník, radši šipky, tam furt vyhrávám. Ty vole, tak to bylo hodně rychlý tohle. Takže jdeme ukrást auto pro Bruceyho. No, prohrál jsem, I don't care. E pro ukončení, nazdar. Ty jo, já ti dám pěstí, počkej jo, no, tu máš. To jsem ti dal, co, jak jsem ho schodil ještě na tu dlažku. Co to bylo? Ty prostě vyšel z toho klubu a pum, padnul na rypák. Počkej, já chci, já mám ten toho Ubra, dej mi ho. Rovnou zastav, prosím tě, doufám, že se bratranec drží za náma. Jo, dobrý, dobrý. Nenaštval se na nás, že jsme ho tam strčili do ty výlohy. Tak a jedeme zpátky do jeho sídla. Co se teď omlouval za to, že ten taxík smrdí, nebo co, sorry about smell? Dobrý, Roumene, pojď sem. Basama s Fousama, pojď sem. No. Já jdu do nějaký internetový kavárny, jdu přijmout Bruceyho návrh, jdu ukrást nějaký benchy nebo co chtěl. Hele, tamhle furt ten taxík stojí, to je dobrý vědět. To je hodný, že na mě počkal, tyhle. Tak. No zastav prosím tě, ty hovado. Tyhle. To miluju tohle, to jak Niko prostě utíká, když chce hijacknout nějaký auto, tak utíká. A jakmile auto zpomalí, tak on zpomalí taky. Tak, co chci, do internetové kavárny, že jo, tamhle už vím, že jsou šipky, jakmile jdete do nějakého obchodu, jo, nebo do nějaký takovýhle, do takového zařízení, třeba na ty šipky, nebo na kulečník, tak se vám to potom tady, jakoby, zvýrazní na mapě i normálně, jo, už tam nemusíte, jako, nikdy tápat, kde to je. Ale internetový obchod je zatím jenom jeden, takže ho musím tady někde vybrat. Tak, je to internet. Tak, přeskočit samozřejmě, protože jsme na tom poloostrově zajebaným. Tak, to je opravdu fešný taxikář, prima taxikář, ale teď už mi bohužel ujede, no. Niko, ano, vrátil jsem se, abych se přihlásil na počítač. Tak, zkontrolovat e-maily, co to je, Roman, Michel, poslouchej bratranče, zavolej Michel, a kašlat na Michel, je to děvka. Šla pro šafrána trochu toho zázvoru. No, myslím za sebe, vymři. Hosana a aleluja, nazdar kámo, jak se vede. Jo, to je ten, myslím, se kterým jsme mluvili jenom na lodi, ne, ten už tu, myslím, vůbec není v tom příběhu. No, jasný, to je kámoš z té lodi. Milika, jo, to je od Matinky. Napíšeme samozřejmě pozitivně, že jo. Milá matko, děkuji za tvůj e-mail. Ano, samozřejmě, žiju si jako pán na vysoké nohe. To je prostě úplně, jako... Ono je to tu fajn, jak to ještě jako rozepsal hodně dlouze, ne, ten e-mail, protože je to mamince, že jo, tak tam neodepíše jednu větu, že jo, ale prostě sloh napíše. Jak jinak. Tak a tady bereme tuhletu krásku pro Bruceyho. Jdu na to, N. Ice cold, jak by řekl Brucey. Ice cold, baby.
Tak a kde to je? To bude zase... Počkej, to je docela relativně blízko, ne? To je tamhle přes ulici někde. To je brzdě, nebo mě přejedeš, dětku. A to není dědek, to je jenom nějaký tak... Ježiš, to je prostě moje štěstí. Já chci ukrást auto, ale ne, zrovna jsou kolem policajti. Protože jolo. Co mi to hraje do uší, ty vole, za techno? To je opravdu furt ten elektročok, to je takový úplný... To by byla technoparty, ne? Elektročok. Tak, já se tady s dovolením takhle s národním... Jo, oni ho mají ještě tady to, oni ho mají ještě v merku, ne? O jo, dobrý, rovnou na mě začnete střílet, já jedu kolem vás, mám jednu hvězdu, ale prima, zastřelte mě, ne? Proč? Proč ne? Zbav se hledanosti, no, like a boss. Ale můžu už k Brusimu, ne? Automaticky, takže já se tam dám takhle vyhledávat tu trasu, abych tam už zajel. Jasný. Ale mezi tím se zbavím hledanosti. Jak prosté, milý vocne. Ale tady srazí, ano, samozřejmě. Toho srazili na mrtvo tam toho, jak z něj ještě vypadly ty prachy. Policie si tu nebere servírky, aby dostala jednoho člověka, nebojí se srazit 20 dalších civilistů. To samý záchranka. Jde jeden někoho zachránit, ale bum, srazí dalšího člověka. Progres, bitch. Zbav se hledanosti, to se lehčej řekne, než udělá, no, tady v těch zajebaných uličkách, prapodivných. Ale jo, máme rychloskvoucí auto, takže budem tam co by dup. A rovnou ztratíme tady hledanost. Tak, stačí být tady takhle mimo kruh. Je to trošku jiný než v GTA 5, že jo? Tam v GTA 5, jestli jste hráli, tak tam máte opravdu tu dohlednost těch policajtů, tak už ale no, konečně. Ale tady máte prostě ten okruh. Je to zase rozdíl oproti jiným GTAčkám, no. V těch původních jste měli vždycky jako prostě ty hvězdy, že jo? A neměli jste žádný okruh hledanosti nebo něco takového. Tak, výborně, kolik pak je, já bych řekl, že to jsme vytunili úplně krásně, tenhle ten part, v skůžičnosti. Kolik jsme dostali? 1026? No, to je takový divný, ale to je asi za nějaký poškození, že jo, bychom dostali možná, kdyby jsme to přivezli v akurátním stavu, tak možná 1200. Sakra, takovej pěkný sporták mi tamhle jede, stůj, ne, on se teď rozjede, parchant, počkej, Tyve, já myslím, že střelím řidiče, ne, on ujíždí, baklažán. Nevadí, dobří lidé, ale ono se mi to vlastně automaticky savelo, takže co já tu vlastně dělám, já se s váma už můžu jenom rozloučit. Dobří lidé, v tomhle partu jsme nedělali nic mimořádného. Vyzvali jsme kamarády k tanci a pak jsme ukradli jedno auto, nepovinný úkoly všechno. Pokud se vám part přesto líbil, dávejte lajky, pište komenty. Pokud se vám líbí tvorba, dejte tlačítko odebírat, stačí jednou, nemusíte to každý den mačkat a zase dávat odběr a zase ho odebírat zpátky, nemusíte, ale to je to na vás, mně to je jedno. A co bych dodal, utěšte se na další díl GTAčka, zatím čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.